Dáváte si skleničku vodky. Váš styl jízdy k tomu ani neodpovídá. Máme se nabourala nás, když se čouvala. Tady vozidlo máte od něčeho, do něčeho jste musela narazit během jízdy. A do čeho jste nabourala? No tak takové ťukačky, ťukla jsem to, tam byla jsem se podívat. Vy jste bourala v garáži, jo? Ano. No, že bych to odškodnila nějakou částkou pro vás. Jak částkou? Já vám teďka nerozumím. Jako když vás teďko pustíme a nebudeme to s váma řešit. Nebude to se mnou řešit. Tak co? A řidičát mi necháte, tak kolik chcete? Cokoliv chcem. Jako část bych vám. Jakou část? Jste si vědomá, že jsi nabízíte finanční hotovost policistovi, že to je uplácení? Já to vím. Jako vy byste si představovali. My bychom si představili, my bychom si nepředstavovali nic, mladá paní. Tak každému 10 tisíc a nabízím vám taky léčbu na rehabilitační. Já nepotřebuji léčbu, paní. No třeba jednou budete potřebovat. Občanku, všechno máme, ale nechat doma. Vy jste řídilo to auto? Pila jste nějaký alkohol? Já vím. Dechovou zkoušku provedeme. Furt. Dobrý. Já vím. Paní řidičko, 1,64. Ale co prosíte? Já nevím, o co mě prosíte. Ne. Tak to ne.